Tak zdravím všechny na dalším videu, já se jmenuji Adam Volny a v dnešním videu si ukážeme, jak fungují podvody na internetu na různých bazarových skupinách. Tady mám jeden takový prostě příklad, kdy se jedná většinou o cizince, kteří na tom vydělávají peníze, kteří se klidně sedí na druhém konci světa a používají prostě Google překladač, většinou na 90% a většinou třeba napíšou tady tuto větu. Jestli je stále prostě aktuální inzerát, nebo že mají o to zájem. Jasně, jestli třeba není poškozena, nebo toto většinou tam, aby to trošku vypadalo, tak použijou nějakou takovou mezivětu. Jo, a většinou je úplně asi jedno, i co odpovíte. A hned tady třeba dají toto, že pošlou většinou kurýra jako domů, co zní samozřejmě super, jo, někdo si to vyzvedne a dávám peníze, jak tady píšou hned, a hned to vlastně zkusku. A o co vlastně jde, tak jde o to, že pro objednání vám pošlou odkaz, což většinou je takzvaná phishing fakeová stránka, třeba toho deperečka. A co se vlastně stane je, že vy si musíte objednat toho, jako se to kurýra objednáte na ten den, takže zadáte tam vlastně normálně klasický adresu, všechno. A co se potom stane, tak to po vás bude chtít zaplatit částku, třeba nějaké pojištění nebo něco jako zasilkovka toto. A třeba se zkušeností, co měl kolega v práci, tak na to klikl a chtělo to po něm, aby napsal, jaký má zůstatek na účtu a prostě číslo karty a takové ty datum vydání karty, do kdy je platná ta karta, většinou tam je do kdy je platná, a pak tam bývá ještě ten kód vzadu na té kartě. No tak tady tyto údaje to chtělo a prvé splavu, tak se zbraje zarazil, co to je a proč se ptají na zůstatek na účtu, a tím vlastně přišel na to, že se jedná o to, aby mu to strhlo peníze z účtu, protože samozřejmě když se na něco platíte v obchodě v kartou, tak většinou si tam zadávají tu částku do toho terminálu, jakou máte platit, a vy si vlastně ověříte a tím zaplatíte tou kartou, takže proto se ptají některé ty stránky na ten zůstatek, anebo to jednoduše zkouší ty transakce. Ještě někdy by vás zabezpečení u té banky, že to musíte potvrdit, a pokud se jedná o pojištění, tak vy třeba potvrdíte nějakou částku, ono se to autorizuje a už to může strhávat, jak je třeba různé ty předplatné, tak třeba Netflix, tak vám to automaticky z toho účtu strhává, tak vám to třeba strhne těch 50 korun jako za to pojištění, a pak najednou vám to strhne 2000, 3000, bude to zkoušet prostě strhávat třeba ty částky, až přijete o veškerý váš vlastně účet. Takže takhle nějak vlastně fungují ty podvody. Ještě navíc, pokud je to třeba ta DPD stránka a najdete nějaký odkaz, že chcete třeba poslat balíček, tak vás to přesměruje většinou na klasické DPDčko. Jinak, jak už jsem zmínil, většinou lidí jsou někde v zahraničí, jo, takhle, bo chtějí první třeba poslat adresu a potom pošlou ten odkaz na to, že to tam nějak předvyplní. Jsou různé druhy, ale kde samozřejmě většinou pošle kurýra nebo něco takového, tak jde o tady tento vlastně trik, a bývá to teďkom dost často, tak je potřeba natočit video, často někdy na Seznamu a na takových těch různých zpravodajských webech, že ten přišel o 300 tisíc, ten o 400, ten o tolik, prostě docela jako masivní částky, takže to je k tomuto videu teda všecko, to jenom asi funguje, a zase chystám další videa, takže zase na dalším videu.